Tak, dneska se pokusím předvíst výrobu věci, která je určitě praktická a někdy se může stát, že vám bude chybět, a to buď proto, že se vám rozbila, nebo proto, že ji nemáte. Je to lihovej vařič. Přičemž ten lihovej vařič si vyrobíme z takový běžný odpadní věci, jakou je prostě plechovka od nápojů. Je to samozřejmě jedno, jestli je to Coca-Cola nebo pivo nebo cokoliv. Jsou tomu potřeba prakticky další jediný dvě věci a to je nějaká tuška, nejlíp, která je schopná psát po té plechovce, to znamená lihová. A další záležitostí, kterou k tomu budeme potřebovat, je švýcarský nůž. U toho je na něj kladená jakoby jediný požadavek, aby měl fungující čepel a aby měl fungující tadyhleto bodlo, tenhle ten hrot, kterým budeme vrtat nějaký otvory. To by se nám bez tohohle nástroje dělalo špatně. Takže tohle ty tři věci, s kterými se pustíme do výroby lihového vařiče. První věcí, kterou je potřeba s tou plechovkou udělat, než ji změníme ve vařič, je oddělit dolní a horní část, řekněme zhruba 2 cm od tady téhleté hrany. A to na obou stranách, tady i tady. Uděláme to velmi jednoduše. Tu lihovou fixu si něčím podložíme, například knížkama, a tu plechovku si takhle po obvodu obkreslíme. Je nutné to udělat samozřejmě z obou stran. Načený tyhle ty dvě linie, tak je tím švýcarským nožem podle těch čar pěkně vyřízne. Tak, další krok je, nebo týká se pouze té misky, kde bylo vlastně původní to hrdlo, kde se ta lahev otvírala. A je takový trošku delikátní, je potřeba to dělat opatrně. Týká se toho, aby člověk jemně špičkou nože škrábal tady v téhle prohlubni tak dlouho, až vlastně se mu podaří tu vnitřní část té misky oddělit. K tomu noži Takže to tohle není. je další fáze, kdy už se nám podařil tenhle ten střed té horní části úplně oddělit. Ten už nebudeme dál potřebovat, ten můžeme vyhodit. A jenom pozor na tu vnitřní část tady toho hrdla, která díky tomu našemu rytí je velice ostrá, takže dobrý je zase nějakým nástrojem toho švýcaráku tuhletu část malinko zahladit, tak aby nebyla tak nebezpečně ostrá a člověk se o ní případně nepořezal. Takže aspoň částečně takhle by to mělo být snesitelný. Tak a teďka je důležitá část té naší práce, kdy je potřeba postupovat přesně a asi hodně pomalu, kdy vlastně na obvodu, tadyhle v té šikmé části té plechovky, ve stejné vzdálenosti od tohle okraje, je potřeba udělat v pravidelných vzdálenostech několik, aspoň 8 nebo 10 otvorů. Přičemž ale podotýkám, ty dírky musí být velmi malý. Opravdu jen co se ten plech podaří propíchnout. Ideální asi je postupovat nějak metodicky, to znamená vyrobit dvě dírky proti sobě, pak do kříže a tak dál, až těch dírek tam vytvoříme asi nějakých po obvodu řekněme třeba 16. Tak, horní část plechovky už má na obvodu ty dírky, které budou u toho našeho vařiče sloužit jako dírky hořáků. Takže už jich je tam dohromady asi 20 na obvodu. A teďka zase zpátky se vracíme k té části dolní, u které je teďka potřeba takovým jakoby tímto způsobem jí nakrabatit celý ten okraj. Celý tenhle tu operaci děláme proto, aby jsme byli schopni tuhle tu část zasunout do té části horní. Takže je potřeba zhruba tímhle způsobem. Potom vezmeme tu horní část, tu část hořákovou, a po srovnání toho okraje můžeme pokusit nasadit
na ten spodek. Nejde to vždycky úplně na poprvý, ale musí si s tím člověk trošku pohrát. Tak, my se vracíme zpátky k tomu plášti, to znamená tady k téhle části, kterou jsme uřízli hned na začátku. Ale než s ním začneme pracovat, tak si pomocí toho nože, který tady používáme jako univerzální nástroj, přesně musíme změřit výšku mezi tady tou hranou na dně té plechovky a zhruba o milimetr zmenšenou výškou toho celého toho celku. Tak, tu výšku toho vnitřku tadyhle toho našeho polotovaru si přeneseme na ten rozříznutý plášť té plechovky a pásek v šířce, který jsme teda naměřili, odřízneme. Hezčí části toho pásku je ještě potřeba zhruba po 3 cm proříznout takové jakoby okýnka, které budou u toho lihového vařiče jakoby důležitou součástí, protože budou přivádět palivo k jeho hořáku. Takže a ty jednotlivý okýnka tímhletím způsobem, nebo ty prořezy, takhle ohneme směrem dozadu, pryč z té stříbrné části. Takže potřebujeme věc, která vypadá takto. Tu potom stočíme. Tadyhle tu část si zase rozebereme. A těmi prořezy, těmi zoubky okénky dolů, to umístíme dovnitř toho našeho budoucího vařiče. A potom to znova všechno spojíme. Takže znova nasadit ten obvod. Můžeme prohlásit za hotový, za výsledek. Z toho pláště tam vznikla taková vnitřní mezistěna, která bude vlastně sloužit k zahřívání toho paliva, kterým je v případě tohoto vařiče vlastně jakýkoliv alkohol. Ten se dá sehnat téměř všude, kromě muslimských zemí. Všude někde nějaký spiritus je k mání. Takže tady je náš vařič připravený k nějakému ostrému testu. Tak, vařič připravený k nějaké zkoušce hoření. Nalijeme do něj teda alkohol. Není potřeba, aby ho tam bylo moc. Řekněme tak, jako je to tady, to znamená nějaký velký panák. A další věc, která teďka následuje, je potřeba nechat ten vařič chvíli při pokojové teplotě, aby ten alkohol nebyl úplně chladný a aby vlastně bylo to hoření možněné. Tak a tady už je vlastně ten vařič hotovej a je možný ho zapálit. Takže teďka už hoří, nevím, jestli je to vidět na pozadí třeba tady toho plastu černýho. Tak a tady jsem vyrobil takovej primitivní stojánek pro hrneček. Samozřejmě, že venku by člověk použil nějaký kameny. Vzal jsem, co jsem měl doma. Nicméně k funkci toho vařiče, doufám, něco to dokládá. Teď to vaříme zhruba 4 minuty